Dokážete si lidi mě představit jako nějakýho barmana? Mě je takovýho člověka, který je maximálně schopný, tak maximálně si nalejt kolu. A i tak mi tady chybí. Jo, že ty jsi mi to vypila, já to vím. Měl bych si možná na to dát pozor, protože někdo mi tady kráde kolu. Tak či tak, ale dneska lidi se stanu barmanem. Vítejte lidi u hry Potion Punch 2. Tato hra je o tom, že budeme mít svůj vlastní stánek, vlastní obchod, kde budeme moci prodávat různý lektvary. Což lektvary se dají počítat na to, i jako že vlastně jste jako barman nebo nějaký prodej. Něčeho, chápem se. No a já v této hře právě budu mít svůj vlastní obchod a budu se snažit prodávat různý fantazy, poťáky právě různým fantazy lidem. Jak už můžete si všimnout, máme tady dráčka, máme tady nějaký lidi, prostě, kteří mají na sobě armor, anebo tam dokonce vzadu za mnou je nějaký džin. Nebo to je ork, já nevím. Takže tak, ta hra vypadá velmi dobře a já se jí osobně docela dost těším, protože já přesně takovýhle ten styl her opravdu mám strašně rád. Vím, že ten styl her jsem opravdu jako malej hrál hrozně moc, protože nebyl jiná možnost, než to hrát prostě na počítači, ještě na internetu. Prostě bylo to prostě skvělý a mě to strašně bavilo. Tak či takhle doufám, že se vám bude video líbit a pokud byste chtěli pokračování, tak nezapomeňte hodit like. Budu samozřejmě moc rád, když byste tohoto video i sdíleli mezi vaše kámoši nebo takhle, aby jsem třeba věděl, že třeba i oni by o to měli zájem. Bylo by to prostě parádní, takže budu moc rád za to, když tohoto video budete sdílet. Nicméně, tak či tak, my se jdeme do toho vrhnout, jdem se o toho dát, dám tady nahoře skip, protože nepotřebuji nějaký vysvětlování. Tato hra by měla být úplně totálně jedno. Ducha, prostě taková ta klasika a já prostě tyhle ty hry úplně totálně zbožňuju, takže reálně vím, jak se tohoto všechno hraje. Takže hned na začátek ten týpek chce teda koukám, že nějaký červený poťák, což znamená, že evidentně asi má málo HPček nebo prostě půjde na nějakou výpravu a potřebuje prostě poťák na to, aby se mu doplnili HPčka. Nebo alespoň takhle to ve hrách většinou bejvá nebo v nějakém tom fantasy světě, protože červená většinou znamená jako poťák na HPčka, modrá znamená poťák na manu, nebo tak. Nějak, protože většinou to tak fakt jako bejvá. Takže pojďme mu teda dát poťák na HPčka, ano, on je za to velmi rád, takže parádička. Tady máme teda nějakou další ženskou, co bys chtěla, ta chce modrej poťák, jasně, mě to bylo opět totálně jasný, že budou chtít jenom prostě takhle ty poťáky. Takže já si doplním teda modrou esenci, nebo co to sakra je, prostě vidíte, jestli ten modrý poťák se takhle doplním, dám jí to takhle do toho a tady ho máš a jo, budeš mít aspoň doplněnou manu, nemusíš se o ní strachovat. Přichází další, co chceš, o počkej, ona chce fial. Fialovej. Dobře, tak teda, abych se přiznal, tak teda fialovej poťák, teda nevím, jaký to sakra bude, jako na co, nevím, je možný, že vám to přidá jako i manu, i HPčka, ale třeba v menším množství, jo, těžko říct, já fakt nevím. Už tady máme další ženskou, takže tak chci teda koukám zase manu, jasně, takže si musíme doplnit tohle, koukám, musím si dole doplnit i lahvičky, protože i ty mi vždycky takhle teda jako vždycky chybějí. Takže velmi zajímavý, teda musím se přiznat, vypadá ta hra velmi dobře a už jen jako od začátku mě to fakt jako začíná hodně bavit, takže pokud byste fakt o to měli zájem, natočím ještě takhle další pokračování, protože tohoto vypadá jako velmi dobrá prostě hra, kde si můžete dělat svůj vlastní obchod. No dobře, takže máme tady rovnou i druhý level hned jako další, evidentně asi třeba do nějakého toho města se potom dostaneme později, protože tady vím, že máte mít i na výběr třeba nějaký jako město, který si potom můžete nějak jako trošku upgradeovat, co jsem tak viděl. A koukám, že my tady hnedko v druhém levelu si můžeme opejkat nějakou rybu, co to kámo, WTF, já mám prostě místo grilu, mám takovýhleho malýho dráčka, který mi tady prostě opejká rybu. Ježíš, no tak to je top. Lidi, tak to je top. Ježíš, tak to by mi třeba nikdy že ti nenapadlo, že tady budu mít prostě rybu, která mi. No rybu, že tady budu mít draka, který mi bude opejkat ryby místo grilu. Ježíš, má, to je tak super. Wow, hele, ne, že ne, už jenom tohle to samo o sobě vypadá fakt dobře, jako takovýhle prostě techniky v té hře. Wow. Takže dobrý, hlavně nesmíme tu rybu prostě spálit, protože to by byl prostě jako pruser. Snad to teda jako tady vždycky jako stihnu zastavit toho draka. Přece jenom, jo, koukám už teda taky rybu. OK, no tak to byl teda opět totálně jednoduchý level, ty krása, už je máme zavřeno, že pohodička. Hlavně takhle na začátek se fakt furt neustále budeme učit nějaký nový techniky, jako něčeho nového tady vyrábění, co tak jako většinou tak jako bejvá. A potom samozřejmě to už nechají úplně totálně přímo jenom na mě, protože pak už jako si já budu svým vlastním pánem, jo, takže jsem na to fakt zvědavej. Tady to já teda, OK, já jsem to chtěl skipnout, ale já si tady musím dát mé jméno. Hodil jsem se tam má klasika, že Vendaly, doufám, že nikdo teda nemá jaksi moje jméno, nicméně dám si tady samozřejmě mě věk, protože mi je 26, takže paráda, skipnem to, děkuji a jo, pojďme se teda vrhnout sem, tady koukám Peakwood Potions, já si můžu koupit nový upgrady, počkej, co to, OK, děkuji za free, a co to je, no jasně, že já už můžu teďko dělat tím pádem dva poťáky najednou, no tak to je dobrý,
Tak to máme dobrý upgradeíček, to jsem za to velmi rád. Dokonce tady máme i nějaký questy, který můžete prostě takhle jako furt neustále plnit, tak to je dobrý a získám za to nějaký gemy. Teda nevím, k čemu mi ty gemy budou, ale za to bude dobrý. OK, level 3, máme tady teda další level. A koukám, ženská chce už teda v tuto chvíli i žlutý poťák. Já teďko tak nad tím přemýšlím, žlutý poťák, ty kráso, co to většinou bejvá? To většinou bejvá na staminu nebo něco takového? Většinou to tak jako asi nejspíš jako bejvá, já nevím, jako žlutý poťák si fakt říkám, že by mohla být jako stamina. Takže doufám, že teda jako budeš mít doplněnou staminu a budeš v pohodě, tak jako se to bude v pohodě. Vypadá to teda, že nic nového se nám jinýho tady neodemklo zatím teda, takže zatím v pohodě. Takže tady tomu týpkovi teda dáme taky, koukám jako poťák na staminu, úplně na pohodu. Rybičku ti dám taky, dobrý. Dáme tady teda tý ženský, koukám, fialovej poťák, když si musím už doplnit lahvičky, ty krásy, no má to tak, nejde. Ježišmarja, nespal to, prosím tě, nespal mi rybu, to by bylo hodně špatný, co si budem. Nahoře už koukám, že už mám všechny 3 hvězdy, takže úplně na pohodu, má, nemůžu si už na nic stěžovat, jako, takže jako nádhera. Docela jako čumím, takže hele, žlutej poťák, dobrý, a ta chce teda, koukám, zase fialovej poťák, doplň si i lahvičky. Takže hele, prosím tě, fialovej poťák, děkuju. Tato chce červený poťák, nazdar a rybičku. Teda ne, že ne, jako tyhle ty prostě ty simulátory, kde prostě můžete takhle nějak jakoby dělat různý nějaký jako jídla a podobně. Mě to vždycky strašně tak bavilo. Já nevím proč, ale mě to prostě strašně baví. Kvále, napište do komentářů, jestli takovýhle podobný hry třeba i sami o sobě hrajete, protože ta hra vypadá fakt jako velmi dobře a klidně vám ji jako doporučím, má zahrajte si. Fakt to vypadá dobře. Aha, pozor, já jsem získal level up, takže super, koukám, z nějaký reward jsem za to dostal, samozřejmě jsem dostal i nějaký teda tyhle ty shardy, nebo ty gemy fialový, a teďko si prej mám pojat nějaký patrony, jasně, patroni jsou vlastně lidi, kteří vám chodí jakoby si něco koupit, a vy ty patrony si můžete i upgradeovat, jakoby, že si je můžete jako level upnout, jo, pokud na ně získáte dostatek nějakých tokenů, tak si je můžete level upnout, a ve finále to... znamená to, že vám vlastně ve finále budou dostávat víc, no, dávat víc peněz, tak to je dobrý. Nebo i vy třeba větší zpropitný, no tak to je taky mega dobrý. A teď koukám, že můžu dát host a party a za 800 coinů můžu vlastně tady mít nějakou party, kde vlastně mi přijdou nějaký noví jako zákazníci. A já vlastně získám nový zákazníky za prvé, ale hlavně získám i třeba podle mě nějaký, jasně, ty tokeny. A můžete si potom teda upgradeovat ty vaše jako týpky, tak to je mega cool. OK. A co bude ten poslední? O, oh, legendárka! Goddess of Time, nějaká bohyně času. Dobrý, to je cool. No pojďme pokračovat samozřejmě do dalšího levelu, tak já jsem zvědavý, co se dneska bude ještě dál dít, jo. OK, máme teď teda daleko, ježiš, má spoustu lidí najednou a... Jo, počkej, já mám počkat, OK. Počkej, kdo se teďko spavnuje? To je ta bohyně, to je ta legendárka. Jo, a koukám, že ona má teda abilitku, že vlastně, když ona se spavne, tak všem zmrazí čas, vlastně, abych prostě měl víc času na to obsloužit víc lidí. Tak to je dobrý, kámo. To jsem třeba ne, že ne, jako vůbec nečekal. A že čím víc lidí obsloužím, koukám tamhle nahoře, se mi to plní, tak jako mám nějaký kombíčko. A za to, když vlastně to kombo nějak doplním, jakoby udělám ho kompletně celý, tak získám za to asi nejspíš nějaký bonus. Tak počkej, uděláme rybu. O, max combo plus 3 coiny. O, tak nice. Že fakt, že jo, ty kráso. Tak to je cool. Tohle to vypadá fakt dobře, takhle jakože má takovouhle abilitku. Nečekal jsem, že tady vůbec budou takovýhle jakoby možnosti, že můžete mít prostě takovýhle schopnosti u některých lidí. Takže to vypadá dobře. Ježišmarja, já jsem spálil rybu. Draku, co děláš? Ty mi tady pálíš rybičky, co to sakra je? Tohle je hrozný, já na to nedávám chvilku pozor a normálně tady pálím ryby, jo. Takže jedna ryba, já si tohle týpka už musím dodělat, což on už je normálně nespokojený. On je nespokojený, tak to je hodně špatný. Teď si doplň, prosím tě, poťák, jasně, a tady máš tu rybu, nazdar. Tohle to máme teda doplněný, potřebuji teďko žlutý poťák, potřebuji i zároveň červený poťák, tady to máš, tady dáme rybičku. Tady potřebuji teda další ještě rybičku, no, tak si můžeme i doplnit rybu, i když to je vlastně zbytečný, protože máme konec zase dne, že jo, takže no, nic se tím nezmění. Ale dobrý, viděli jsme podle mě docela dost, máme level 4 za sebou, takže úplně pohoda, jako celkem na pohodu, jako nestěžuju si. Takže super, máme teda 4 level za sebou, teďko se mi tady ještě teda, OK, dá level up, dobře, už jsme teda novice. A počkej, co jsem to získal, tady mám, aha. Avatar, můžu mít prostě jako jiný avatar, tak to je jako zajímavý, why not? A koukám, i tady nějaký lunární festival 2022, je to event teda evidentně k novýmu čínskému roku, takže taky docela nice.
A počkej, já jsem se rovnou dostal, já jsem dostal nějakou Helenu Goldhartovou. Zajímavý, eventě asi taky to je nějaká tady jako speciální legendární postava, tak jsem to rovnou automaticky dostal a samozřejmě pokud chcete něco jiného, tak no, zaplaťte si 300, no ne, děkuju. A koukám dokonce i tady nějaký jako v vozovkách Battle Pass, ježišmarja, jmenuje se to Adventure Pass, Golden Pass, jasně. Ježišmarja, ok, no, to fakt jako teďko jako opravdu dělat nebudu, no, ani nic kupovat taky ho nebudu. No, tak či tak, ty kráso, vidíte tady kolik těch levelů tady je, to je totálně šílený. Až jako celkem fakt čumem, kolik těch levelů tady je. Myslím si, že na 100% tady budou ještě někdy budou něco i přidávat. Ještě máme nějakého týpka, který tady bojuje prostě, nebo jak kdyby to bylo prostě v nějaký hře. Zároveň teda já si jdu teda vylepšit ty patrony, protože už teďko mám takovou větší volnost, takže to je fajn. Vylepšíme si tady teda nějakou tu duženskou, kterou jsme právě na ní získali jakoby ty tokeny. A ještě tady máme nějakou tuhletu Tessu, takže tu já si teda taky vylepším, ať jako právě z ní získáme, máme více peněz a nice. Počkej, já tady mám teda, že mám nějakýho workera, vtf, to je ta Helena. Jak jakože ona je worker, takže ona může pracovat za mě? Počkej, to trošku teda nechápu, tak doufám, že mi to třeba když tak potom nějak vysvětlej. A jinak to je nějaký market, to nechci. Můžu si vylepšit když tak ten obchod, třeba mám právě 600, víte co? Takže bych celkem jako bral, kdybych si třeba něco mohl vylepšit, asi můžu vylepšit docela dost věcí. I grill teďko mi tady jako mám jako recommendation, jakože doporučeno. Tak já si si ten grill dám, jo, ať máme teda možnost dělat jakoby dvě rybičky najednou. Mám teda, koukám, že ještě nějakých 180 coinů, ale v tuto chvíli teda nemám jako možnost, protože všechno to stojí docela dost. Takže, jo, pojďme se do toho vrhnout, půjdeme teda dál. Jo, koukám, byl to summoning shrine to summon workers, takže já potom když tak nějakýho pracovníka tady možnou si nějak jako spavnout, nevím. Vůbec nevím, to, a co se asi odemkne když tak později, protože tam musíme nejdřív něco koupit, takže těžko říct. Ok, level 5, už tady máme dva dráčky, takže paráda, já si tady to všechno kompletně doplním, takže úplně paráda. A se to bude v pohodě, Orange Potion, ona chce oranžový poťák a to mám dát dohromady teda červenou a žlutou, dobře, takže dáme červenou a žlutou, máme oranžový poťák. To se jako daří, že máme teda zase úplně totálně nový druh poťáku, to je velmi dobré. Tak jo, červený poťák a chceš rovnou hnedka i fialovej, takže není problém. Tadyhle ten chce žlutej, tak ti ho taky takhle dáme, ta taky chce taky žlutej, ježišmada. Vy chcete všichni tu staminu, nebo já nevím, co je s váma, tyjo. Ok, týpek chce rovnou i dvě ryby, takže je dobrý, že tady máme teda tím pádem ten grill vylepšený, takže to je velmi dobré. Jsem rád, že jsem si to teda ten grill vylepšil, protože jinak by byl asi to celkem jako vřetí. No, ježišmada, ryby. Ryby. Dobrý, tak doplň si ryby. Tak, uděláme oranžový poťák, uděláme fialový poťák, tohle si prosím tě doplň, ti dáme rybu, aby nebyla ukřivděná, dáme jí i žlutý poťák a že musím i lahvičky si doplnit, Kristova noho. Tebe tady obsloužím, easy, týpek chce, ok, počkej, červený poťák nejdřív jí, žlutý poťák tobě, žlutý poťáky si doplň, rybičky už tady takhle můžeme vypnout, uděláme fialový poťák, to já jedu jak sen, já jedu jak frtka, jako kdybych jel, ty krásno, má zírám, a počkej, už nikdo, já jsem si říkal, že už nikdo nepřijde, to by bylo celkem takový na prd, si říkám. Dobrý, ale mám 3 hvězdy, jen tak jsem splnil 3 hvězdy, nevím, jestli to taky bylo jako cílený, abych to měl jen tak, ale splnil jsem to úplně na pohodu. A odmknul se mi nějaký novej týpek, nějaký Reggie, ok, takže novej zákazník. Prej už si můžu evidentně asi upgradeovat to, že už můžu mít nějaký ty zaměstnance, no tak to je mega dobrý, kámo, zadarmo, nice. A můžu mít teda jednoho zaměstnance, yes. Pojďme se na to mrknout, schválně, hele, tady hele, samonem, jasně, já můžu teda mít ty dvě, ale můžu teda, asi tam nejspíš musím dát tu Lizzy, jo. Protože je to prostě asi jako v questu. A teď jsem fakt zvědavý, co se sakra bude dít, když jsem si tam teda dal nějakou tu zaměstnankyni, ježiš, no, neumím mluvit. Fakt jsem na to zvědavý, jak to teda bude fungovat, protože jestli ona bude dělat za mě všechny ty věci, nebo jak to mám chápat, to fakt nevím. Jo, jasně, takže já stačí, když dám teda jakoby tuhletu rybu na to a ona se jako postará o všechno ostatní, chápu to dobře? Což teda to, jo, ona prostě jakoby zastaví toho draka za mě, tak to je dobré, kámo. Tak to jsem na jednu stranu docela jako rád, že aspoň se nemusím o tohleto starat, že nemusím furt vypínat tady ty věci, tyjo. Protože to bylo celkem takový jako otravný, že jsme to furt neustále museli jako dělat my, jako. A vlastně ve finále prostě by to bylo takový jako
zdlouhavý hrozně, prostě rozumíme si, prostě, já vím, prostě vymlouvám se na to, že jsem to nechtěl dělat. Zatím se mi teda daří úplně totálně na pohodu, jakože fakt jako stíhám úplně nejvíc, co to jde, takže jako nevidím to jako dneska žádný problém, ale jsem fakt rád, že teda aspoň někdo tady takhle za mě něco dělá, že vlastně nemusím to odklikávat, protože je to fakt jako zdlouhavý, když to musíte ještě odklikávat a dávat si na to pozor. Jsem za to fakt rád. Takže pohodička, jakože myslím, že ten level úplně totálně bude jako jeden z nejvíc chillovejch, takže jsem za to rád. Okej, tohle si vezmu, jasně, a chceš fialovej, okej, okay. Hele, stíhám úplně na pohodu všechno, kámo. Jako, já nevím, jako, nikdy mi nepřišlo snad, že to bylo takhle nejvíc chillový, takhle ty kráso, protože takhle rychle, jako jsem se ještě jako tady neobsluhoval, tyjo. No má zírám. OK, máme zavříno, ještě ale přišel jeden týpek, takže super, co si dáš, pane? Ano, dvě rybičky, tak tady je máte a jo, je spokojený, 90 coinů, nice. Šestý level je teda taky za mnou, takže super, a zároveň teda koukám, ten můj pracovník se vždycky i leveluje, takže to je taky na jednu stranu docela dobrý. Příště si tam dáme tu legendární, jo, aby jsem viděl, jak ona taky pracuje, to se mi celkem taky bude líbit, podle mě. A zase se mi něco odemklo, nějaký týpek, Muradin Stockbringer, dobře, počkej, ale co on tu dělá? Se mi odemklo další ještě nějaký týpek, nějaká sova, Dr. Hood, WTF? Co to sakra, daily questy, jasně. Třeba fakt nevím, k čemu je ten doktor Hood a podobně, nebo to se mi budem klid, že jsou tady v tomatom? Ne, to tady ani jeden z nich tady není. Tak jsou jako pracovníci? Jo, jsou jako pracovníci, aha. OK, no tak to řeknu hned. Ale dobře, ale já bych teda chtěl potom, když tak zkusit tu Helenu, na to jsem fakt strašně zvědavej. Tak já bych si asi možná nejspíš za chviličku upgradenou teda tu šrajnu, která má teda za 18 gemů, já mám teda teďko 15. Takže doufám, že za chviličku si to tady budu moc jako nějak teda jako vylepšit, uvidíme. Ale hlavně bych to viděl na to, že bychom si mohli teda upgradenout ještě nějakou věcičku tady. Koukám, že doporučeno mám tady to za 350. Jako, hele, jestli to je doporučený, tak prostě why not, jo, prostě budem to dělat asi podle toho, co je asi nejvíc doporučeno. Koukám, že můžu i teda tohleto upgradenout rovnou, takže to je taky fajn. A pak tady mám doporučeno si upgradenout ještě yellow tap, jasně, no tak to potom teda udělám taky nějak. Já to si bohužel musím ještě jako nějak jako získat prachy, no, co si budem. Teď to teda vidím na tu, že tam dáme tu Helenu a jo, počkej, ale koukám, že za to, že teda tam dávám ty workry, tak se mi odečítají nějaký jako tam nahoře nějaký body, jako snad nějaká stamina nebo co takového, což je na jednu stranu docela na prd, ale tak jsem viděl jakoby snad že ty věci se mi potom jako doplní jako za nějaký určitý čas, no. Dobré, tak pojďme se do toho vrhnout, já teď teda samozřejmě dám tyhle ty dvě ryby, aby se mi tady takhle krásně opálili. On chce rovnou tu rybičku, počkej, ale počkej, ona se mi ta Helena o to nestará, co to sakra je? To se mi moc nelíbí na jednu stranu. Jak to, že se mi najednou z ničeho nic Helena nestará o ty ryby, kámo? Jak to, že to tak není? Proč se mi jenom tam ta starala o ty ryby, kámo? Jako to teďko se o ty ryby budu muset starat, teda já, jo, mi chci říct, jo? WTF? Proč to předtím musel být takovej chill a teďko to už chill moc není? Co to je? Ale dobrý, jako zatím to teda ještě stíhám, takže není žádný problém. Hlavně mým úkolem je v tom levelu, abych nespálil ani jednu rybu, jo. Takže já nesmím prostě spálit ani jednu rybu, jinak jsem úplně totálně v řiti. A musel bych ten level dělat úplně kompletně od začátku, což jako asi fakt jako nikdo z vás jako nechce, abych to taky dělal od začátku, že? Takže jako musím si vážně starat, jako abych to prostě jako nepodělal. Takže počkej, tohle ten chce, koukám, červený poťák, zároveň chce i oranžový poťák a i modrý nebo fialový poťák, ježišmarja. Nestíhám, tady máš rybu, návem si to, ale to chce zase další poťák, ježišmarja, nemám poťáky, nemám lahvičky na to. Co s tím mám byla dělat, ježišmarja, šup. OK, dej mi lahvičku jednu, jasně, a fialovej, navezmi si to. Dobrý, šílený level. Takže asi tu Helenu teda využívat nebudu, protože ona se mi nestará o ty ryby, což na jednu stranu je fakt jako dost na prd a mě to štve. A zase se mi něco odemklo, evidentně, jo, další patron, OK, tak to je fajn. Koukám, možná ta Helena, jestli mi nepřidávala nějaký určitý věci do toho adventure pátu, ukaž mi to. Vylepšilo se mi to trošku, mně přijde, že jo, co? Jo, 14 ze 150. Aha, no takže pokud máte tu Helenu equipnutou, tak ona vám neustále vylepšuje tohleto, no, takže to zase na jednu stranu chápu. OK, já bych to tady asi dneska ukončil, doufám, že se vám ta hra líbila, protože musím říct, že mě to fakt jako baví, jako zase prostě po dlouhé době si zahrát takovouhle jako hru, kde prostě máte svůj vlastní obchod a děláte tyhle ty různý čachry machry, tak prostě mně se to strašně líbí. Takže pokud se vám video líbilo a chcete pokračování, hoďte teda ten like a jo, uvidíme se ještě tak někdy příště, tak zatím, čus.